So, good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the 6th Basel Havel Beneficial Concert. I'm Marlene Gerfin, and this is Tadej Bacha, and together we'll guide you through this evening. It is extremely nice to be here, as for the past 2 years, this event has not been in person, and we really hope that you enjoy this evening. And we would like to start the evening with a Romani song. Isabella Halpnikova will sing for us Romska Pise, which translates into Romani song. Dobrý večer, dámy a pánové. Rádi bychom vás přivítali na 6. nejvyšším koncertu Václava Havla. Společně tady s Eilidem vás budeme dnešním večerem provázet. Jsme nesmírně rádi, že se zde s vámi tento večer setkáváme, jelikož bohužel poslední 2 roky tato událost nebyla prezenční. Doufáme, že si tento večer užijete a rádi bychom zahájili večer romskou hudbou, zaspívaná Isabela Chalupníková, romskou píseň. Dear students, teachers, parents,
Dobrý večer, dámy a pánové. Český překlad tohoto proslovu najdete před sebou ve svých programech. My name is Anise, and I'm here from the organization team, and I would just like to say a warm welcome. During the past 2 years of Apostle in Real Life concerts, the world has changed, evolved, and so has this project. During the 2 years of what seemed like a pause to the world, our team has not stopped and we have managed quite a lot. We have launched a new art competition, Three About Me's, as well as added a literary competition, Pumpkin for the People, for children to raise awareness about Roma culture. Especially this year, the competition has received a lot of success and we have received hundreds of entries. Moreover, thanks to your support last year, we raised 130,000 Czech crowns on our online concert. But perhaps the biggest news of all was welcoming Adam Obuda to our school as a Václav Havel scholar and a year-old student, and you will hear a few words from him now. Dobrý večer, mé jméno je Adam, jsem student a mimo jiné také český Rom. Studium na anglickém gymnáziu je pro mě nesmírně důležité. A proč? Protože mnoho lidí je přesvědčeno o tom, že Romové jsou hlavně dobří muzikanti, tanečníci nebo zpěváci. Ale věřte mi, že mě zpívat rozhodně slyšet nechcete. Proto jsem si také pozval své známé, kteří, jak už jste mohli slyšet, zpívají opravdu nádherně. Mnohem důležitější je pro mě ale studium. Být něčím opravdu dobrý a něco dokázat. Ve světě je mnoho vzdělaných a respektovaných Romů. A ti jsou mi vzorem. Avšak jejich cesta nebyla vždy lehká. Moji rodiče mi vždy říkají, že by tu mělo být víc takových Romů, že by se potom mohly ty věci změnit. A já s nimi naprosto souhlasím. Proto jsem tolik vděčný za to, že můj start může být o tolik jednodušší díky stipendiu Václava Havla. Děkuji vám. Students from ECP, and with that,
Goodbye from the BHC team. Enjoy your evening and thank you. Děkujeme moc, Anisa a Adamovi, za zahájení. A nyní bychom vám rádi představili další tři skladby, které všechny zahrají naši ECP studenti. Tadas Krausauskas zahraje na klavír Nocturno Estur, pak ECP Ensemble a Anna Škapečková, která zaspívá jinou a jinou. Thank you.
Thank you.
představení. Nyní bychom rádi pustili jakousi poutávku z loňského koncertu Václava Havla, který se kvůli covidu ale odehrál. Thank you.
winners of the art competition, Three About Me's, and for that, I would like to invite Ms. Shreyava onto stage. Great.
now, before our last performance, this evening, we have to check on your seats. You will find an envelope containing a little card, and on these, you can give us your contact information, and the amount you will be willing to give to our scholarship. And during the break, we will pick the envelopes up and calculate how much together we have raised. And also during the break, there will be a silent auction appearing, in which you can see on the windowsill the many books and the paintings from our talented students, which you can buy, and on papers next to it, you can write your name and how much you will be willing to give. Před naším posledním vystoupením před přestávkou bychom vás rádi upozornili na obálky pod vašimi sedami s kartičkami. Na ty nám můžete napsat svoji e-mailovou adresu a částku, kterou byste chtěli darovat na naše stipendium. Během přestávky bude mimo jiné probíhat tichá aukce, kde nalezete mnoho knih podepsaných autory. Po přestávce bude mít normální aukce, kde nalezete dva nádherné dva měšánky od návrhářky Jitky Klep a zlatý dřev naší aukce obraz od Václava Jíry. Two silk scarves given to us by Nick Dunlap.
Hello everyone, I hope you had a nice break, and I hope you got a new auction for something. And now we'd like to hold the live auction. So here is our painting by Václav Jída, and now we'll play a short video montage regarding the story behind this painting. Doufáme, že jste měli nějakou přestávku a že jste si dali něco k jídlu a chtěli se jíst díky k aukci. Nyní, než začneme živá aukce, tak jenom krátké video příběhu k tomuto obrazu od Václava Jídy. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Já se jmenuji Krištof a opravdu moc mě mrzí, že s vámi dnes večer nemůžu být na koncertu. A já bych vám chtěl říct pár slov o obrazu, který teď budeme dražit. Ten obraz se jmenuje Krása Kohošrotu a je to obraz od Václava Jíry. Václav Jíra byl žákem významného českého malíře Zdeňka Sýkory. A možná si říkáte, proč znovu Krása Kohošrotu. Je to takové zvláštní téma, tak to s váma souhlasím. Ale důvod je takový, že Václav Jíra nebyl pouze malířem. On byl také sestrojovatelem různých stroječků ze součástek, které našel kdekoliv. A já si pamatuju, že můj dědeček, který se zná s panem Jírou, mi vyprávěl, že jednou mu dal motor ze své pračky, že to také použil na sestrojení jednoho stroječku. A Václav Jíra také sestrojil jeden stroječek pro Václava Havla. Byl to podepisovací stroj 2. A byl to stroječek, který se uměl podepsat. A já si pamatuju, že jednou mě můj dědeček za panem Jírou vzal do jeho ateliéru, když jsem byl ještě úplně malý. A mně bylo řečeno, že jdeme za panem malířem. A já jsem tam přišel do toho domu a tam všude byly právě tady ty stroječky, které dělali všechny možné věci. A já jsem se tak jako divil, protože jsem očekával obrazy a přišel jsem za panem Jírou a říkal jsem mu, pane Jíro, tak jak teda? Jste malíř nebo vynálezce? Pan Jíra se moc smál, říkal, že teda asi obojí. A mně se hrozně líbí ta cesta tady toho obrazu. Že taková cesta vděčnosti. Můj dědeček v důchodu už nemá co dělat, tak se z něj stal vášnivý wikipedista a píše hesla na Wikipedii všem různým umělcům. A pan Jíra právě říkal mému dědečkovi, říkal mu, já bych vám byl hrozně vděčný, kdybyste mi udělal také heslo na Wikipedii. A já bych vám za to právě dal tenhle ten obraz. A tak se i stalo. A můj dědeček, když se dozvěděl, že děláme tady tu aukci na podporu stipendia Václava Havla, tak se rozhodl, že nám tenhle obraz daruje. Za co my jsme taky hrozně moc vděční. A já doufám, že tenhle obraz si najde cestu i k někomu z vás. A že díky vaší velké štědrosti budeme jednou moc znovu přivítat dalšího vděčného člověka, romského studenta nebo studentku, který bude moct přijít studovat na naši školu. Moc krát vám děkuju, krásný večer. Takže tady začneme obrazem. Vyvolávací cena je 5000 korun. Takže tady do 5000. Dobře, 5000. Pokrada. 5100. Pokrada. 5500. 5500. Pokrada. Dva let.
a pivolávací cena je 2500 Kč. Jsou podepsané. So these are two silk scarves given to us by Kekle. They are both signed and the starting price is 2,500 crowns. 3,000? Thank you.
Děkujeme moc obou zpěvačkám, to bylo úžasné vystoupení. Nyní budou vystupovat studenti ECB, Amelie Žurková, která zaspívá a zahraje spojení tří písní See You Again, Viva La Vida a Falling Slowly, a Milana Rostová, která zaspívá Make You Feel My Love.
very much. At the beginning of tonight's event, Adam said that you wouldn't want to hear him singing, but he was going to bring some friends. And what friends you brought. We certainly don't have the drama of the Oscars, but we do have the stars. Wouldn't you agree? A round of applause for all of the I'm not sure if it's an appropriate vision I have, but I have a picture of these stars out in the ocean at night, lighting up and seeing little sparkles on the top of an iceberg. And I think that this evening maybe is represented by that iceberg. But of course, beneath an iceberg is all the other things that happen to make it stand there, and all the other stories that are told. The stories that have brought us here, the story of the Roma community within the Czech Republic, the stories of all of the practices and all the rehearsals, the stories of our students over the last 7 or 8 years raising money for the Václav Havel Scholarship, the stories of politicians, the stories of ordinary people, and we just see these moments, but of course we all know that those moments have so much support behind them, and you're going to hear lots and lots of thank yous from our co-hosts, I'm sure. But I'd like to just circle right back around to something else that Adam said. He said about the importance of education, and there are so many very, very educated people in the world, Romas, people from all walks of life are highly educated, and education, as I'm sure all the teachers who are here really understand what a powerful tool education is. And of course, tonight we've been trying to raise money to enable more people who might not ordinarily be able to come to the English College in Prague to come here, and I think we've raised 71,750 crowns just tonight, so thank you very much. I do think you should give yourselves a short round of applause. So thank you very much, and that's enough of me, but thank you so much for coming, and back over to our final moments of tonight's shiny, star-studded iceberg. And Martin Paolo. So, I'm helpers.